Takže ahoj, vítáme tě u nového vlogu. Nacházíme se právě na Korsice. Tento výlet byl vlastně pro nás hodně spontánní, protože jsme měli v plánu jet do Švýcarska, na hory a tak, ale jelikož tam mělo být škaredě, tak jsme vymysleli tento plán, protože jsme viděli, že to má být pěkně na Korsice a není to vlastně o tolik dál jako Švýcarsku a podobně. Takže tak, teď jsme právě na prvním spotu na pláži a jdeme vlastně vymyslet, co tady budeme dělat. Jinak jsme se teda dneska probudili v tomhle krásném místě u moře. Akorát realita je taková, že nám došla bomba. Nic víc jsme si nevzali, ještě jsme si nestihli koupit další a nemáme se udělat snídaní, takže uvidíme, co máme vlastně k jídlu. Co mi ale víc štve, je, že si nemáme jak udělat kafe. A to je problém. Jeli jsme k městu Alacio, kde jsou tady takové hodně pěkné výběžky u moře a my jsme tu vyhlídli místo na spaní, takže jsme teď tady. Vypadá to tady hodně dobře a je asi tak 5:30 a strávíme tady zbytek dne, přespíme tu, půjdeme asi do moře a prostě si to tady užijeme. Dáme vám tady pár postřehů toho, jak to vlastně byla ta cesta. Určitě to byla cesta pro offroad, nebyla to úplně sranda, ale aspoň tady jen tak někoho nepotkáte. No, ještě jsem chtěla říct, že z videí možná vypadá, že je celkem jednoduché najít nějaké super spoty na spaní, tady na pláži, ale zase tak jednoduché to úplně není. Musíme jako hodně hledat a často tam jedeme, jsou tam závory, je tam zákaz na noc a podobně, takže je to celkem o dlouhém hledání a taky o štěstí. Jako zákaz tam není, tak nevím. Není, no. Když tam ne každého napadne jet.